Na Jihlavském festivalu má premiéru i snímek Moje nová tvář režisérky Jarmily Štukové a producentky Mají Hamplové. Já bych se vás na začátek chtěla, Jarmilo, zeptat, jak vlastně složité režijně je vytvářet film, který pojednává o něčem tak subtilním, o něčem tak intimním, jako je vyrovnávání se s obří životní tragédií důsledkem vlastně popálení kyselinou. Jak pro vás režijně bylo náročné to téma uchopit? Bylo velmi náročné, pochopitelně, a hlavně nevíte taky, když toho člověka neznáte, respondenta, jak blízko vás k sobě pustí. Protože přece jenom, když jde, už se to sama řekla, o takhle intimní zpověď a takhle dlouhodobou, tak potřebujete být co nejblíž, aby ten film měl pak ten kýžený výsledek nebo to, co vy tam potřebujete dostat. A podařilo se vám to? Máte pocit, máte dobrý pocit z toho, jaký vztah s respondentkou hlavní jste zvládla navázat? Jsem moc ráda, samozřejmě. My jsme ze začátku to bylo prostě náročnější. Martina je velmi takový racionální typ, já jsem víc emocionální. A chtěla jsem si samozřejmě udržet i odstup, aby to nebylo takové to, že se příliš spřátelíte a pak by to vypadalo stylizovaně. Ne, naštěstí to se nám podařilo udržet, že přesto, že jsem byla u Martiny hodně blízko a přátelíme se, tak ale vždycky tam byl jako pro ode mě režijní profesionální odstup. Majo, a já se chci zeptat i vás, co vás, co by producentku přesvědčilo, že je to právě příběh filmu Moje nová tvář, který má smysl vyvíjet, produkovat, podpořit, prostě s ním ujít tu cestu? No, pro mě to je producentský debut dokumentární, já si jinak věnuju hraný tvorbě, takže to taky pro mě byl velký vstup do neznáma a na spoustu věcí jsem fakt jako přicházela až během toho procesu. Především třeba jak veliká a dlouhá cesta nás čeká, co se týká postprodukce a času stráveného ve střižně, to byly pro mě takové jako nové věci. Takže si myslím, že jsem do toho šla s velkou odvahou, protože jsem nevěděla, v čem to všechno spočívá. Na začátku mě přesvědčilo primárně to, že jsme s Jarmilou dlouholetý kamarádky a máme za sebou naší historii, kde jsme společně byli v Iráku a točili jsme spolu takový krátký dokument o ženské obřízce, kde to naše přátelství vzniklo. A já jsem věděla, že mě se to nějak hluboce dotýkalo. Já jsem i v té době řešila věci, které byly hodně spjaté s mým vlastním vzhledem, s mojí nějakou vlastní identitou a ženstvím. Takže pro mě to byla jako i moje vlastně osobní výzva a já musím říct, že jsem se celou tu cestu od Martiny docela dost učila. Dámy, já vám moc krát děkuju. Na závěr možná jenom řeknu ti z vás, nebo ty z vás, kteří a které nestihli film tady v Jihlavě, tak určitě bude dostupný ještě nějakou dobu po skončení festivalu online a určitě si ho puste. Thank you.